Dobrý den, vítám vás u přímého přenosu ze skautského tábora střediska Athabasca. Zde vidíme už o něco málo kratší frontu. Před chvílí ta fronta dosahovala něco okolo 5 kilometrů, lidi byli opravdu hořčí, neměli co jíst a opravdu to fungovalo tak, že v případě, že si někdo zde vypasoval tento dobrý párek v rohlíku, tak okamžitě odcházel do fronty, která měla opravdu maximálně 5 kilometrů, nyní už jsme to stáhli na pouhých 200 metrů. Zde místní skauti byli docela naštvaní, že opravdu ta strava nebyla jakoby rychlá, ale zase na druhou stranu prostě kdo by si nepočkal na tento párek v rohlíku, úžasný, že vidíme kečup, trošku se nepovedl, ale musím opravdu přiznat, že výrobci tohoto pokrmu opravdu všechna čest ním, ono kdyby jsme na ně zařvali, tak oni by třeba i vykoukli, ale mají opravdu plné ruce párků a rohlíků a dávají to tam, takže opravdu vidíte, zde můžete vidět, pojďte k nám, Vašku, jak se vám tady líbí s tímto párkem rohlíků a s touto stravou? Dobrý, dal bych tomu like. Takže už tady vidíte, už opravdu zde na skautském táboře můžeme rozdávat i lajky. Takže to je pro tuto chvíli vše. Doufám, že rodiče nám toto jídlo opravdu závidí od svých televizních přenašečů. To je ode mě vše a hezký večer, Cibule.